Michael! Don't leave me here! Michael! Michael! Help me! Určitě jste na TikToku nebo Shorts už viděli videa tohoto typu. Odkud ale tyhle videa pochází? Na YouTube je hodně talentovaných tvůrců, kteří tvoří found footage VHS kazety. Velice často právě z Five Nights at Freddy's, ale existují i jiné. Například Vita Carnes. O tom si můžeme povědět někdy příště. Dnes si rozebereme tu nejznámější sérii FNAF VHS kazet ze všech. A to od autora jménem Squimpus McGrimpus. Začíná to videem Fazbear Entertainment Video Manual. Je nám ukázáno, jak se rozebírají animatronici a že každý z nich se rozebírá stejně. Welcome to the Fazbear Entertainment Maintenance Video Manual. This tape will cover the instructions on how to clean out your state of the art animatronic characters. Each animatronic has the same cleaning procedure. First, reach behind their neck and press the red button. This will set them into maintenance mode. Second, press the blue unlock button on the back of the head. Remove the upper jaw carefully, then detach the lower jaw. Third, press down on both shoulders to unlock the shoulder joints. Remove both arms. Finally, take the torso piece and lift it upward, until it is completely removed. Climb inside the torso and accept your death. O příběhu nám toto video nic moc neřeklo. Spíše mělo působit na vystrašení. Pokračujeme videem Bonnie Joint Movement Testing. Ve videu se testují pohyby animatronika Bonnieho. Obrazovka nám říká části jeho těla, a vše probíhá tak nějak v pořádku. Ale když se dostaneme k jeho uším, tak se nic neděje. U testování jeho očí se dívá přímo do kamery. A při testování čelisti úplně zmizí. Pak se chvíli nic neděje. V tomhle jumpscaru se na obrazovce objeví Puppet a Dárek. V pozadí hraje hudba, ale po chvíli můžeme slyšet křik a naříkání, které patří Golden Freddymu. Sound response check. Doporučuji si na tohle video vzít sluchátka. V tomhle videu je opět testován animatronik. Přesněji Chica.
Její proslov končí se slovy, že nemůže dýchat. V pozadí je její fotka, když byla ještě dítě. Pamatuju si, že když jsem to viděl poprvé, tak to ještě zablurované nebylo. Každopádně video končí obrázkem mrtvého ptáka a slovy I can't breathe. Nemůžu dýchat. Video nám ukazuje, jak se asi cítí děti uvězněné v oblecích. Nemůžou dýchat, ale přesto žijí. Pokud jste někdy byli v situaci, že jste nemohli dýchat, například jste byli hodně dlouho pod vodou, tak si tenhle ten pocit možná dokážete představit. A teď si představte, že byste to zažívali po celý váš život. Pokud se tohle dá jako život nazvat. Freddy, Bonnie, Chica a ještě nám zbývá Foxy. Video Pirate Cove pre-show. Video se postupem zhoršuje. Ze začátku k nám Foxy mluví s hudbou v pozadí. Hey there, Buccaneers! The Pirate Cove show is beginning in about... three sailor minutes! In your lingo, that would be... 3 minutes! Shiver me timbers! 3 minutes! I better see some crew over at the curtain, or I'm a toss Freddy and his merry band in Davy Jones' locker. Or worse. I'll start asking for raises! Yar, that's right! That got your attention! I'll see you, we landlubbers, over there! Poté se jeho pre-show přehraje znovu, tentokrát bez hudby, a na konci je záhadné pípání. Hey there, Buccaneers! The Pirate Cove show is beginning in about... 3 sailor minutes! In your lingo, that would be... 3 minutes! Shiver me timbers! 3 minutes! I better see some crew over at the curtain, or I'ma toss Freddy and his merry band in Davy Jones' locker. Or worse. I'll start asking for raises! Yah! Pre-show se poté přehraje naposledy a je nám řečeno, aby jsme kazetu okamžitě vysunuli. Viewing of this tape is prohibited. Discard it immediately. Viewing of this tape is prohibited. Discard it immediately. Viewing of this tape is prohibited. Discard it immediately. Viewing of this tape is prohibited. Tentokrát zmizí i poslední 3 děti a k Foxy mu začne mluvit samotný William Afton. What's the matter, Foxy? I thought you wanted an audience. Po této šílenosti vidíme Foxyho, jak se dívá na cukajícího se Golden Freddyho. Mimochodem to Go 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 je odkazem na minihru z Five Nights at Freddy's 2. Dalším videem v pořadníku je Non-Existent Video. Tohle video je takové myšmaš videí, co jsme již viděli, a zároveň myšmaš všeho. Ze začátku je záběr na Golden Freddyho a Spring Bonnieho a po nich je na obrazovce text, vysvětlující Springlocky. Následně se na nás dívá Golden Freddy a hned poté se nám ukáže záběr z pohledu Phone Guye z FNAF 1. Hey, do me a favor. Maybe
somehow you could check inside those suits in the back room. That time where I got stuck in a washing machine and Fred had to cut a hole in it to get me out. You know, you still haven't given me a proper explanation. Všechna dosavadní videa byly VHS kazety nalezené Michaelem Aftem v hlavách animatroniků. Tohle je ta pátá. Celou dobu k nám promluvá Puppet, neboli Charlotte Emily. Dá Michaelovi přesné instrukce, kde najde svého otce a co s ním má udělat. Michael podle Charlotte není špatný a zaslouží si šťastný konec. Stejně jako mrtvé děti. Všechny tyhle videa se soustředila na utrpení dětí. Teď nadchází video, která se soustředí na samotného činitele zla ve Five Nights at Freddy's. Night Security Training Video. Zpočátku jako vždy je to poměrně normální video, které nám vysvětluje, jak hlídat pizzerii. Z nějakého důvodu pozadí ve 42. sekundě stmavne a přestane hrát hudba. Welcome to your new job at Freddy Fazbear's Pizza.
This video will elaborate on your duties as a nighttime security guard, and will get you up to speed on the tools you will be using. Section 1. CCTV System. On your work desk should be a large tablet. Instead of using a desktop computer to access CCTV cameras, you'll be using this touchscreen tablet. Pressing the button on the side will boot it up and introduce you to a possibly unfamiliar interface. There should be a map of the restaurant on the bottom right corner. Pressing the buttons on the map will change the... Když se dostaneme k části, kde se mluví o dveřích, uvidíme Springtrapa. Section 2. Door controls. You might have noticed the two large doors to your sides, and also your lack of provided flashlight. But why is that? You won't need to use a flashlight with these specially engineered door controls. Pressing the white button will activate the light set outside the door, illuminating a... Possible dangers. During the night, we allow our animatronics to roam the building to keep them from locking up and keeping repair costs low. However, this does pose the threat of an animatronic entering your office and possibly damaging valuable equipment. Use the security doors to keep them out of your office. Poslední věcí v návodu je I am here. Jsem tady. Následujícím videem je Facial Recognition Test. Na videu je pracovník, který testuje Toy Bonnieho. Předmětem testu je rozpoznání obličejů a určení, kdo je kriminálník. Stejně jako to bylo řečeno ve Five Nights at Freddy's 2. Všichni jsou napojeni na nějakou kriminální databázi, takže dokážou detekovat predátora na míle daleko. Sakra, měli bychom spíš platit jim, ať hlídají tebe. Ale nebyl by to nový systém bez nějakých... chyb. Pracovník se dostane až k někomu, koho Toy Bonnie vyhodnotí jako kriminálníka a zaútočí na něj. This is a recording of the facial recognition tests on the new animatronics. I thought I'd just use this one because they've all got the same endoskeleton anyway. So, how this is gonna work is I'm gonna show him pictures of people. It'll alternate between a picture of an innocent and a person who's committed some kind of crime. When he sees a face, his eyelids should go up a little bit. When it's a criminal, he should play a tone and open his mouth. Hopefully if this goes well, we can start going into specifics. Alright, first picture, innocent. Alright, good. Second, criminal. Good, very good. Alright, we'll do a few more. Innocent. Criminal. Innocent. Criminal. Innocent. What's this doing here? The hell? Hey, no! Look, I know we can't have that guy back here, but you can't just put shit in without telling me! I could have died! God damn it, you know what? How about you take your facial recognition and shove it? Cause I'm not working in this death trap anymore, starting right now! Všimli jste si toho obličeje v pozadí? Teď ho vidíte na obrazovce v plné parádě. Criminal. V dalším videu security footage je na kameře Bonnie a Chica, jak si spolu povídají. V tomhle alternativním světě Five Nights at Freddy's jsou Bonnie a Chica sourozenci. Ale stejně jako ve hře, mají jen jeden cíl. Pomstit se muži ve fialovém.
Company PSA. PSA by se do češtiny dalo přeložit jako oznámení veřejných služeb. V tomhle videu nám komentátor oznamuje otevření nové Freddyho pizzerie a ukazuje, co všechno v ní bude. První divná věc na tomhle videu je stmavlá obrazovka s divnou postavou v pozadí. Všechno ale nabere spát, když přestane hrát hudba a komentátor se zasekne. Do videa vstoupí Golden Freddy a začne promlouvat ke svému bratrovi, Michaelu Aftonovi. Welcome, Fredbear's family diner employees. Ever since the unfortunate incident from last week, we've been deciding on where the company should go from here. We've decided on something that will require higher effort, but will ultimately be best for the company. We'll be rebranding from the ground up, replacing all of our animatronic characters with four new ones, which use much safer technology than the ones we previously used. They will no longer feature any kind of spring lock technology, and will not be wearable. Wearable costumes will be completely separate. Along with the new animatronics, most of the main area of the building will be rearranged accordingly. There will be two different stages, one for the main three, and another for a separate character. Wall posters will be replaced, and the prize area will be restocked. After the restaurant opens back up, some of our returning patrons might be confused about these changes. Where did Fredbear and Spring Bonnie go? Who are these new characters? In a situation where you are asked anything along these lines, here is what you say in reply. Fredbear does not exist. Spring Bonnie does not exist. Nothing happened to anyone. He does not exist. He does not exist. He does not exist. He does not exist. Michael se z nějakého důvodu snaží zamazat historii toho, co udělal svému bratrovi. Ten komentátor byl celou dobu právě Michael. Pokud vám tohleto zatím nedává nějak extra smysl, na konci bude celé shrnutí, takže se mnou vydržte. Animated cartoon. Video opět vypadá ze začátku mile jako pro děti. Divné to začíná být, když Chica připraví pizzu a charaktery se diví, že je připraveno 6 židlí. Chica pak prochází budovou a najde fotku. Něco uslyší a tak se vydá za zdrojem zvuku. Dojde do místnosti, kde se pomalu otevírají dveře do tmy. Vejde do ní a kreslená pohádka se mění v realitu. That's a wrap, everybody. About time! I've been getting tired of these kids treating our fine eatery like a food fight ring. What's so bad about food fights? Oh, I like 'em. I don't know. Clean it up and find out.
Oh, come on. How about everyone quit bickering and I'll make us some pizza instead? I could do that. Sounds good to me. If I haven't fallen asleep by the time it's done, then sure. Shut up and do what I pay you for. Hey, Freddy? This is just now occurring to me, but why do we got 6 chairs when there's only 4 of us? You know, I don't actually have an answer for that. Not even a sarcastic one! Tell me to shut up! Shut up. Ah, the balance has been restored. You think we're missing some members? Meh. Just a strange coincidence is all. Yeah, probably. Well, I best be going now. Pozadí začne hrát hudba a před námi je video se záběrem na louku.
Nahoře se pak objeví plyšový Golden Freddy s textem Tomorrow is another day. Zítra je další den. Klidná hudba se přemění na peklo, které prožívá Golden Freddy a říká nám, že se nikdy nedostanou ven. Někteří z vás už si možná všimli, co to vlastně hrálo za hudbu v pozadí. Je to symfonická báseň Vltava od Bedřicha Smetany. Je zajímavé, že na takovém videu z prostředí Five Nights at Freddy's můžeme slyšet českého skladatele. Nějak to s lorem nesouvisí, ale přijde mi to zajímavé. Poděsivé ukázce na obrazovce papic s Foxym. Foxy má pravděpodobně symbolizovat Michaela, když měl na sobě masku a dal svého bratra do čelisti Golden Freddyho. Usuzuji tak na základě toho, co Golden Freddy pak řekne. Spojitost mezi Foxym a Michaelem Aftem můžeme vidět také ve čtvrtém díle Fazbear Frights Step Closer. Celý příběh a i jiné příběhy s Fazbear Frights jsem odvyprávil na YouTube, tudíž pokud máte zájem, můžete se přes kartu odkliknout na playlist. Charlotte má tedy plán, jak se pomstit Williamovi za to, co udělal, a potřebuje k tomu Michaela. Golden Freddy to ale odmítá, protože věří, že jeho bratr Michael je zlý a že neexistuje cesta, jak by mohli být všichni osvobozeni. Memories je poslední video před finálem. Prvotně se to představí jako vzpomínkové video na všechny pizzerie. Poté se to představí znovu, tentokrát s děsivým výrazem Williama v pozadí. Tahle VHS kazeta patří samotnému Williamu Aftovi, který k nám, tedy spíš k svému synu Michaelovi, začne mluvit. Hello, whoever you are. You just found a cassette tape hidden in my bedroom. Isn't that strange? A man like William Afton, someone so simple and plain, hiding a cassette tape. Why would he be hiding anything? I'm sure that if you're from around here, you've heard of the somewhat recent happenings with Freddy Fazbear's Pizza. Three cases of one, and one case of two. All of them adding up to the five missing children of Freddy's. That was me. I'll elaborate on that later. And, you know, I wouldn't call myself plain either. I mean, people may think I'm plain when they first meet me. You know, just a father taking care of himself and his kids who tragically lost his youngest in 83 and supposedly just got over it, right? Wrong. I'll never get over it, and the fact that he died isn't the only reason. You see, Michael did it. Not a surprise, most people know that, but it wasn't an accident. He keeps saying it was, but he's a liar. He hates me, and he hated Joseph. See, Mike wasn't settled with being the failure, and how I loved Joseph just so much more. So he tormented him, eventually killing him. And, you know, I mean, that's why I didn't love him in the first place. He was always a terrible kid, not worth my time. But now I hate him more than I ever have. He's done
so much to hurt my soul in one day alone. My God, Joseph. Ever since he killed him, I've wanted to put my hands around his neck and just squeeze the life out of his lungs. But of course, if I ever did that, I'd get caught. I couldn't work because I was thinking too much about Mike. I couldn't concentrate on anything. The papers started piling up, and it kept fogging up my mind, and I needed a release. Then I had an idea. Maybe it didn't necessarily have to be Michael. It could be any other brand, as long as I like him. Now, where do all of those children go? Freddy Fazbear's Pizza. And hey, if they're like Michael, they deserve it. I went up there about 4 times, picked the worst kids of the bunch, took them back, and I gave it to them. I couldn't do much, of course, they'd start squealing. So I made it quick enough to be efficient, but long enough to make it last. It was hell for them, but it was heaven for me. And then I leave, without the slightest bit of guilt. So, there you go. And, now that you've heard this, you should know that I check this spot every day to see if this tape is moved. I've seen it so many times, I'll be able to notice even the slightest difference. I will know. So you better put it back, Michael, as neatly as you can, and start running. A teď následuje finále. Předtím se ale uděláme časovou osu, kdy a jak se staly určité věci a zároveň si řekneme vztahy různých postav. Podle slov Williama všechno začalo v roce 1983. V tomto roce zemřel jeho nejmladší syn. Někdy krátce potom by měl zavraždit Charlotte Emily a další 4 děti. Company PCA. Tohle by mělo být časově první video, ale je to docela dost diskutabilní, jelikož tady mluví Golden Freddy k Michaelovi, ale jemu by v té době mělo být 16 a je divné, proč mluví v pásce pro zaměstnance, ale hej, prostě se s tím smiřte. Nikdo jiný to na internetu zatím nějak nesestavil, sestavil jsem to já podle toho, jak mi to dávalo největší smysl. Smiřte se. Každopádně tohle video informuje zaměstnance o nové pizzerii. Sedělo by to na rok 1985. Dalšími videi na řadě jsou Fazbear Entertainment Video Manual, Pony Joinment Movement Testing, Sound Response Check a Pirate Cove Pre-Show. Tyhle VHS by měly být vytvořeny někdy před nebo krátce po vytvoření nové pizzerie. Měly by sloužit jako video manuál pro zaměstnance. Facial Recognition Test. Přesouváme se do roku 1987, kdy se otevírá nová Freddyho pizzerie s novými animatronikami, kteří mají systém na rozpoznávání obličejů, aby se už nikdy neopakovaly tyhle vraždy. Tenhle test by měl být takovým podnícením pro Michaela, aby vyhledal pravdu, co udělal jeho otec. Memories. Zde se William Afton přizná ke všemu, co udělal. Vypadá to tak, že se Michael snaží dopídit k pravdě toho, co se tehdy stalo. Začal tak hledat nějaké pásky a našel právě tuhle u svého otce. Security footage. Rok 1993. Jsou obnovení staří animatronici, kteří se stále snaží dopadnout Williama. A teď už se konečně dostáváme k finálnímu videu. Zde už proběhlo to rozmácení animatroniků a to, že se William dostal do obleku, ve kterém selhaly springloky. 24. března 1993. I'm trapped. The locks went off while I was wearing it. Somehow I thought that thing would protect me. After all, I'm not good with thinking on my feet. Now I'm awake. My heart stopped beating. And they put the boards back up, so there goes my only way out. Either way,
It hurts too much for me to get up. I guess it works the same for me as it did for them. I die and end up as one of these. I just wish I knew about that part earlier. I don't know how long I'm gonna be in here. 29. března 1993. They're still alive. I can hear them moving around outside. Someone must have put them back together. I thought this place was closed down and looked dirty and hot. And they probably think I'm still dead. Or they just hate me that much. They really are just like him. They deserved it. It shows. 20. července 1993. I bet they're wondering why they're not up in heaven right now. You know, they got me, so why aren't they dancing up there with all the angels? We're not going anywhere because he doesn't care. God doesn't care about justice or what's right or wrong. God just likes to watch interesting things happen. I would know. I would know. I hope he's treating you better than me, Joseph. Zpátky k videům. Night Security Training video. William vysloveně řekl, že je někdo dal zpátky dohromady. Možná bych řekl, že to byla Charlie v podobě Puppeta, nebo Henry Emily. To znamená, že pizzerie stále běží i po smrti Williama a zničení animatroniků. Na konci tohoto videa William promlouvá k Michaelovi, aby ho dostal ven. Teď zase můžeme přejít ke kousku finálního videa. 12. listopadu 1993. Michael! Don't leave me here! Michael! My God! Help me! 13. listopadu 1993. How could you do that to your own father? I hate you. I've always hated you. I'm going to kill you, and I'm going to make it hurt. Oh, how I miss the way you used to cry when I screamed at you. It's going to get so much worse. I'm going to get out, and I'm going to find you, and I'll give you a real reason to cry. Zde William volá o pomoc a křičí, že nesnáší Michaela. Na základě tohoto můžeme usoudit, že Michael se stále více snaží dopídit k pravdě. Pravděpodobně prozkoumává různé lokace a pizzerie a hledá různé VHS kazety nebo jiné věci, které mu pomůžou najít jeho tátu. Když William volá o pomoc, Michael pravděpodobně chodí někde poblíž této restaurace nebo přímo v ní. Animated cartoon. Možná jste si všimli těch 6 židlí a 4 talířů s pizzami. Má to značit určitou symboliku. Všichni 4 děti se už tak nějak smířili se smrtí, ale ještě k stolu neusedli. Čekají na Michaela a Josepha. Jo, pokud jste to nepostihli, Evan, Golden Freddy, se tady jmenuje Joseph. Tihle dva se ještě neusmířili. Všechny děti si přisednou, až se tak stane. Všichni půjdou do nebe společně. Tady promluvá Golden Freddy k Charlie a říká jí, že je její plán na nic. Prosí také ostatní děti, aby neodcházeli, jelikož už jsou se smrtí smíření. Podle toho ohně bych řekl, že Freddyho pizzeria byla vypálená. Díky tomu se děti tak nějak už smířily se smrtí. 5. července 2002. Go without me and leave me rotting in a room for God knows how long. Maybe a month or a year, I don't know. I've lost track of time. I can't. I don't.
I'm alone. Damn you. God damn all of you. Víme, že by se tohle mělo stát někdy až po Freddyho pizzerii v roce 1993, ale ještě před stavbou Fazbear Frights. Je to tak trochu random, protože video předtím by mělo pocházet z roku 1993 až 1994 a video potom nejspíš až někdy v roce 2005. Non-existent video. Zde je nám řečeno, že Michael posbíral ty staré 4 kazety animatroniků a možná i všechny ostatní kazety, co jsme viděli, ale to není nikde řečeno. Řekl bych ale, že všechny ty VHS kazety, co jsme viděli, posbíral Michael. Myslím, že se tak nějak snažil zjistit, kde je jeho otec a co vlastně jeho otec dělal. Každopádně díky této kazetě Michael už ví, co se všechno stalo. Puppet mluví k Michaelovi a řekne mu o nové atrakci Fazbear Frights, kde najde svého otce. Je to takové uzavírací video se vzpomínkami na Fredbear Family Diner. Mimochodem, zajímavé, že jedno z prvních videí je vlastně posledním videem v celé sérii. Zbytkem příběhu je už jen část finálního videa. 6. října 2008. I got out. I don't know where they took me, but it's somewhere new. So much more room to breathe. There's so many things in here. I remember every single one of them. They have your mask, Michael. The fox. I hate looking at it. It makes me feel so alive. Come on, Michael. Come visit me. I know you'll do it. She'll make you do it. I'll give you the warmest welcome you can imagine. 14. října 2008. I see you. Celé Fazbear Frights bylo polito benzínem, jak radila Puppet. Michaelovi už jen zbývalo, aby k němu přišel jeho otec a pak vhodil zápalku do benzínu. Říkám si, že kdyby to herní FNAFko skončilo takhle, tak by se sice neprodalo tolik merče, ale fanoušci by byli možná šťastnější, že ten fialový zvuk konečně zemřel. Autor se vyjádřil, že už videa z Five Nights at Freddy's VHS nechce dělat a že horor není něco, na co by se chtěl zaměřovat. Five Nights at Freddy's VHS doesn't really represent me that well as a creator, because my main focus is not horror. I'm not sure what my main focus even is, because unfortunately that's how I am. I'm pretty varied in what I make. 90% of my audience being here because of FNAF VHS is worrying, to say the least.
because that means 90% of my audience has the wrong idea of me and what kind of creator I am. Not really sure where this channel will go, but there's one thing I am completely sure of. I'm not going to give in to expectations, and I will not make any more Five Nights at Freddy's VHS because it's done. And God knows there's plenty of other channels to go to for stuff like it. Tohle jeho prohlášení vyšlo o 3 měsíce později, co vydal poslední video z FNAF VHS. Co se stalo potom? Podle všeho pracoval a možná stále pracuje na hře Four Suites, což by mělo být Deltarune IU. Deltarune je anagram pro hru Undertale, kterou nejspíš všichni znáte. Je to tak podobně známý jako Five Nights at Freddy's, ale spíš bych řekl, že to je někde na úrovni Bendyho. I tak nikdy jsem to nehrál, ale co jsem tak slyšel a viděl jsem určité ukázky a viděl jsem ten herní systém, tak už jen podle toho můžu říct, že to je úžasná hra. A to IU znamená Alternate Universe. Prostě hra na motivy Undertale, ale trochu jinak. Něco jako když máte fan hry na FNAFko, nebo právě tuhleto VHSko. Jenže tuhle hru už možná nikdy nedokončí. Jakmile jednou na internetu uděláte chybu, je už těžké se z toho vyhrabat. A chybou Skmipu se bylo, že posílal NSFW obrázky někomu, komu je 14 let. Ke všemu se ale přiznal. Jenže to přiznání bylo takové meh. Jakoby sorry, že jsem to udělal a to je všechno. Trochu ironie, že člověk, který je zaslavným criminal, se pak stal doopravdy kriminálníkem. Tohle video má být především o příběhu, který udělali. Ale VHS kazety z Five Nights at Freddy's dělá hodně lidí, tudíž je důležité říct, kdo dělá co. Díky tomuto člověku není Five Nights at Freddy's jen o roztomilých obrázcích a vtipných videích, ale i o brutalitě a o tom pravém hororu. Jestli ještě den, tak ho mějte určitě pěkný a pokud už se chystáte spát, tak vám přeji pěkné sny. Děkuji a snad se uvidíme i příště.